Skončila ta podpora vlastně na letošek teď v průběhu. Hej, kamo, ještě jednou to nám dojde, myslím, že to chce větší trošku. Jdeme do prvního kruhu. Prado, Geiser! Výnimočná v atmosfére, výnimočná v tom, ako je obklíbená ľudí. Ale má titul z Belgie mistra světa v družstve. To je Max Nagel, který vedl český šampionát, ale kvůli kolizi nepřijel minule do Karabolina. Brado a opusuje mu bratík Nick Reiser!
current leader is now Benistar with number 198. And now we are just discussing who did the whole shot. It was maybe Benistar, maybe 27, Tom Guillaume. So if you were there and see more than we could see, just let us know. Zweiter Platz, gehört dem deutschen Fahrer Simon Langenfelder. Sag mal, 516 ist závodník Honza Wagenknecht 717, když přeskočil na 26. místo Olsona. 14. super Tedešák. Mohu se nám to 16. 17.